Tenhle borec se jmenuje Martin Podhajský a stal se novou posilou Ústí nad Labem hrající ČFL. Ptáte se jak? Jeho otec zaplatil 500 tisíc korun za to, že nastoupí alespoň na 10 minut v soutěži. A vedení souhlasilo. Za 500 tisíc to na země nejdeš. Po sorry, nemáme žádný sponzory. V podstatě nevíme, jak to celkově dopadne. Ty jsi takový blázní, jak je to dáte, že nám dá za 10 minut 500 tisíc, tak já bych dovolil šel. Komentuje Přemysl Kubáň, předseda představenstva. Co si o tom myslíte vy? Přijali byste takovou nabídku? Napište dolů do komentářů.